Na závěr našich zamyšlení nad různými náboženství a náboženskými systémy ve světě budeme mít to, co je v dnešní moderní době. Někteří filozofové nebo i teologové říkají, že člověk je tvor náboženský. Skutečnost je, že lidé stále hledali nějakou formu duchovna. V dnešní době, která je z tohoto hlediska snad, můžeme říct, určitým způsobem zmatená, se obnovují některé formy, které už dějinný vývoj překonal. Připomeneme si je jenom velice letmo. To, co se často teď objevuje, je takzvané novopohanství. Lidé obnovují rituály, které kdysi v dějinách byly třeba na území, kde žijí. A jsou to různé obřady, které v podstatě znamenají jakési propojení s přírodou nebo s nějakým duchovní silou, která řídí svět. To jsou ty staré keltské tradice třeba tady u nás v tom našem území. To je to obnovování obřadů v tom anglickém Stonehenge, kde museli úřady zavést jakýsi pořadník, protože tam různé tyto skupiny chtěly konat své obřady. Možná jste o něčem i slyšeli, to jsou takové ty návrší, kde se zapalují ohně a kde oni třeba slaví novoluní a podobně. Nám v takovém tom normálním praktickém životě zůstaly to pálení čarodějnic, které vlastně podstatou je také takovým to původně pohanským obřadem vymítání zla předtím, než nastane jarní síla. Tedy novopohanství, a to novopohanství je vyznáváno. Ty lidé si pořídí třeba nějaké takové ty kostýmy starobělé, že? A je to pro ně určitá forma duchovního života. Některé ty další formy jsou už ale svým způsobem propracovanější. Je to snad nejlépe scientologie, která je druhým nejmladším duchovním směrem, byla založena roku 1951 jako oficiální hnutí jistým Ronem Hubertem. A toto hnutí vychází, jeho idea je, že člověk je nesmrtelný ve svém duchovním rozměru a že během dějin a vývoje ztratil tady tu silnou myšlenku a je potřeba ji obnovit a propojit s tím duchovnem kosmickým, aby si zase znovu člověk uvědomil, že to jeho podstatné je to, co je v něm duchovní. A oni k tomu používají různé praktiky propojování s tím kosmickým bytím. Snad nejznámější to jsou ty pyramidy. To i na venkově jsou už lidé, kteří jsou jaksi vedoucími různých setkání a kteří pořádají ty setkání třeba doma, na svých sídlech, na venkově. Mají tam na zahradě postavenou tu pyramidu, ve která tou špicí je jaksi nasměrována do kosmu. My tady máme poměrně nedaleko v jedné vesnici pyramidu. A máme tam dokonce i ta setkání, která se tam konají. Oni vycházejí třeba z toho, že ten tvar těch pyramid egyptských je vlastně v podstatě propojení těch faraonů s nekonečným. Že? Tady to hnutí ale z toho duchovního přešlo do roviny, která je velice nebezpečná. Je to rovina různých školení, kdy si lidé mají uvědomit svoje duchovní já. Ty školení vedou vycvičení instruktoři a tady to někdy překročí, nebo skoro vždycky překročí určitou hranici. Ta setkání, ty kurzy jsou prostě finančně ohodnocené a ti jejich instruktoři jsou natolik, většinou natolik schopní všeho teda,
že z těch klientů vytahují často nesmírné částky finanční a dokáží, že ti klienti těchto setkání jsou na nich potom psychicky závislí. Tam vzniká ta psychická závislost, vzniká tam tehdy ten vlastně způsobem nedovolené obohacování a na to se pak váže celá řada dalších negativních jevů. Je to určitým způsobem vymývání mozku. Státy, které k tomu přistupují velice rozdílně, v Německu je toto hnutí postaveno mimo zákon a jeho setkávání se trestá vězením. V Americe mají scientologové statut oficiální společnosti, kterou vláda uznává díky také tomu, že hollywoodští herci se stali jakýmisi tvářemi tady toho hnutí. Takže vidíme, že to určitě není v pořádku, jestliže státy přistupují různě od toho, že to tolerují, až po to, že to zakazují. Každopádně bych vám radil, abyste se nikdy nezúčastňovali těchto setkání, protože ty jejich vedoucí jsou opravdu mimořádně schopní a dokáží k sobě připoutat každého, kdo nějakým způsobem se jim vnitřně otevře. K těmto hnutím se řadí také hnutí, která vyšla z křesťanského prostředí, to jsou Svědkové Jehovovy. Svědkové Jehovovy vycházejí ze základu starého zákona, který velice dovedně překrucují, tak oni neříkají Jahve, říkají Jehova. Mají to takové všechno trošičku pokroucené a přecházejí do křesťanství, považují Krista za velkého člověka, ne syna božího, za velkého člověka, ale i křesťanství překrucují. Oni například nemají symboliku kříže, oni říkají, že Ježíš byl přibit a umřel na kůlu. Nemají proto naprosto žádnou oporu v Bibli, tam slovo kůl se vůbec nevyskytuje, ale obrázky z jejich materiálu vždycky ukazují Krista přibitého na kůl, ne na kříž. Svědkové Jehovovi se odvolávají na novozákonní knihu Apokalypsu a na ty závěrečné kapitoly o konci světa oni čekají tu ten apokalyptický svět podle doslovného, že bude krev sádku zdám koní, a protože v Apokalypse je to číslice 144 tisíc, kteří budou zachráněni, tam to ale vychází z toho, že je 12 kmenů, tam je to symbolika, že 12 kmenů Izraele a z každého kmene se zachrání 12 tisíc lidí, takže tam je taková, jak jsme na začátku si říkali, ta kabala, ta mluva čísel. Oni to vzali doslovně a říkají, že těch 144 tisíc jsou oni a ty ostatní, že zahynou v té krvi po uzly koní. Jsou velice nevrlí, když jim někdo položí otázku, že za tu dobu, co Svědkové Jehovovy existují, tak už mnohonásobně byl překročen počet 144 tisíc, tak podle čeho ten Jehova bude jako vybírat, tak oni jsou na to velice alergičtí. Tady to hnutí je velice silně řízené, má centrálu v Brooklynu v Americe, vydává si strážní věž, která vychází v mnoha jazyčních mutacích po celém světě. Mají nádherné tiskoviny, nádherně vypravené z obrázky. Já myslím, že každý z vás jste se s tím už setkal. Mají ty svoje, kteří obcházejí ve dvojicích. Někdy je to takové až úsměvné, protože mně se stalo, že jak dvě dívčiny za mnou přišly, jsem byl děkanem Humpolci a začali ten svůj jakoby informační tok. A když jsem se jich zeptal, jestli si opravdu myslí, že biskupského vikáře přesvědčí, aby se stal svědkem jeho, tak oni docela klidně řekli, že jo, že mě přesvědčí. Tak pak jsem je vyhodil, protože bylo jasné, že ty holky jsou úplně někde mimo, že neuvědomují. Jestliže ta scénologie je prostě s ní nezačíná, tak s tím je svědkama Jehovovejma, tam to platí dvojnásob. Už protože oni pak ty, kterým vymyli mozky, drží velice
velice nakrátko. Víte, že teďka už tady prakticky ve všech větších městech jsou ty síně království, to jsou jejich kostely, kde oni konají ty svoje pobožnosti. Síně království jsou i v Jihlavě, i Havlíčkově Brodě. Ty jsou nám asi nejblíž. No a to jejich učení je určitým způsobem protipřirozenosti. Oni například vůbec neslaví žádné svátky, narozeniny, neslaví ty velké svátky, které tady v tom našem kulturním okruhu už jsou jaksi celospolečenské, hlavně tedy Vánoce. Takže mě je vždycky líto těch jejich dětí, protože když se děti po prázdninách vánočních sejdou ve škole, tak se všichni chlubí, co jim Ježíšek přinesl, Svědkové Jehovovi prostě nic, že? Ale pak je to už i životu nebezpečné a to je, že oni nesmí krev. Takže při otázce o prací někdy dochází k velice bojovým situacím. Záleží pak někdy na lékařích. Většina lékařů to teďka řeší tím, že prostě byť by měli písemné vyjádření, že pacient nechce krev, tak mu přece transfuzi dají, protože některé operace bez transfuze nejsou možné. Ale staly se případy, že rodiče odnesli dítě z operačního sálu i za cenu, že to dítě zemře. Takže právě to je to velké nebezpečí těch Svědků Jehovových, to vymývání mozku a to naprosto nelidské učení, které mají. Sem patří Hara Krishna, o které jsme mluvili, to je ta větev hinduismu a ve světě buddhismu je takovým obdobným hnutím Falun. Falun to je lidové hnutí v Číně, které vychází z čínských tradic, je velice silné a zakořeněné a čínská komunistická moc se Falunu velice bojí a čas od času dělá doslova pogrom, ve kterém vyslovně pobije vůdce tady toho hnutí. Tam ty Číňané tam jako nejednají v rukavičkách, tam prostě se jde hnedka na tvrdo, protože to hnutí je velice silné právě protože vychází z té ještě předbuddhistické tradice čínské, a proto se i komunistická vláda bojí. Víte, oni se bojí všech hnutí, které nejsou přímo konformní. Tam je i ta provincie Xi'ang na severu, kde jsou islamisté, islám. Jistě zníte teďka z poslední doby, kolik, jak oni tam už se zjistili, tam jsou ty převýchovné tábory, kde oni likvidují ten odpor islámu. No a čas od času jsou ty pogromy proti křesťanům, které znamenají bourání kostelu a tak dále. A poslední nám zavinil náš velice milý svatý otec, naivní, když s komunistickou mocí uzavřel dohodu, že komunistická moc uvolní podzemní církev. Bohužel někteří z podzemní církve tomu uvěřili, vyšli z katakomb, do týdne byli všichni v žalářích. Naštěstí většina čínské podzemní církve zůstala, tomu nevěřila, zůstala v podzemí. Takže s komunistickou mocí není možné naprosto žádné jednání v otázkách náboženských. To jsou tedy takové ty moderní hnutí a poslední z těch moderních hnutí je New Age. To je taková hezká, to je takové velice hezké, protože tady to hnutí nemá žádnou strukturu, nemá žádné orgány, které by ji řídily, nemá žádné posvátné texty a je to prakticky založeno na moderních technologiích, že se prostě najde parta, která využije sociální sítě a prostě vyšle po nich ten signál, sejdeme se tam a tam, tehdy a tehdy. Takže ty stoupenci tady toho hnutí, se tam prostě sjedou a tam se radujou, že se radujou a prožijou tam hezký víkend a zase se rozjedou s tím, až někdy zase někdo svolejte nějaké setkání. Tady to hnutí je založeno na vlastně v podstatě té Cilonglie, že je založeno na tom, že v člověku je duchovno. Že v člověku je duchovno a člověk nemůže žít materialistickým způsobem, musí žít s tím, že v něm je duch, duše. Je to tedy, proto jsem to zařadil na závěr náboženství, je to svým způsobem náboženství,
byť by nemělo žádné vnější formy náboženské. Ty lidé si uvědomují, že život zde na zemi má ještě jiný rozměr, než je ten rozměr materialistický. A proto například tohleto hnutí vyšlo z těch tradic hippies a tak, které vlastně odmítali ryze materialistické chápání života. Tak a jako úplná tečka bude to, co je vlastně náboženství opačné. To je ateismus. Ateismus, ten název je theos, je bůh řecky, předpona a je zápor, tedy ne bůh, bez božectví. Ateismus je většinou neformován u většiny lidí tady u nás, když beru naši zem, jako nějaké učení, ale máme ho jako praktický způsob života. Většina lidí u nás žije praktický ateismus, to znamená nechodí do kostela, nemodlí se, nezachovávají přikázání nebo nějaká jiná náboženství, ale účastní se třeba, to je zajímavé, tady těch, co jsem teďka o nich hovořil, těch novodobých obřadů, třeba jsou schopni jít někam tančit kolem ohně na nějaký kopec, to jsou schopni, ale odmítají ty instituce, které jako jsou církve a podobně, žít podle nich. U nás ale musíme uvědomit, že ateismus pokročil do další formy, a sice antitheismu. Anti je proti, to znamená antitheos je proti Bohu. To byl ten bojový ateismus, který bojoval všemi formami proti náboženství. Je tedy to už jakousi formou vyššího boje, že nejenom to náboženství neuznává, ale dokonce se ho snaží vymítit. Má celou řadu teoretiků, to byl třeba Nietzsche, že jo, nebo to byly ty velký filozofové němečtí 19. století. Ale nejvíc to vystihl teoretik socialismu Karel Marx tou svou známou větou, že náboženství je opium lidstva. Tady musíme trošičku se usmát, to jsou právě, víte, vždycky se musíme podívat, jak žije ten, který to hlásá. Marx byl placeným hlasatelem Bedřicha Engelse a Bedřich Engels byl velkokapitalista v Německu, podnikatel, a jeho boj za práva proletariátu tedy vyvolává úsměv, jak mohl velkopodnikatel a vykořisťovatel Engels bojovat za práva dělnické třídy. A Marx byl právě jeho placenou takovou troubou, kterou vytruboval. Tady už vidíme, že to bylo všechno postavené na úplně chybných názorech, podkladech. Musíme si říct, že ateismus je velice omezený, to už jsme si ale říkali, na takzvanou oblast euroatlantickou, to znamená Evropa a Severní Amerika. Světadíl jako Asie nebo Afrika vůbec pojem ateismus neznají. Tam prakticky neexistuje. Víte, že jsem už i v tomto pořadu připomněl tu příhodu, kdy Evžen Erpan v čele československé delegace navštívil Thajsko a po skončení oficiálního jednání se tehdejší thajský král zeptal: Excelence, slyšel jsem, že v vaší zemi jsou lidé, kteří nevěří v Boha. A když mu to pan Erpan potvrdil, tak ten král na to řekl: nedokážu pochopit, že Bůh je na zemi zjít člověk, který nevěří v Boha. Tady vidíme, že většina lidstva nějakou formou uctívá přesah lidského života, tedy uctívá, že je Bůh, že je věčnost, že lidská duše je nesmrtelná. Ono ostatně, víte, i ty hlasatelé těch ateistických názorů, někdy se člověk opravdu může usmát, když třeba, to jste asi už viděli všichni, soudruh plukovník KGB Vladimír Vladimirovič v pravoslavném kostele se křižuje mohutným křížem při tamnějších bohoslužbách, tak člověk tak jako, jo, co může dělat, usmát se, že? A to, co znamená, další tu příhodu, když
měl pohřeb Leonid Brežněv, vůdce Sovětského svazu, vůdce světového proletariátu. A těsně předtím, než zaklapli víko rakve, tak k té rakvi přistoupila jeho žena a udělala mu křížek na čele. Vůdci světového proletariátu. Takže tady vidíme, že tam platí takové to trošku, že se káže voda a pije se víno. Že? Ne všichni z těch, kteří hlásají ty bludné nauky, jim sami věří. A někdy to nedělají z nějakých ideových důvodů, ale z docela obyčejného prospěchářství. A tak se musíme stále snažit, aby ta naše víra byla nejenom to, co říkáme ústy, ale aby to byl život. Život, ideál, za kterým jsme ochotní i třeba trpět. Protože pak budeme před tím světem přesvědčivými vyznavači a můžeme se kdykoliv komukoliv podívat do očí, kéž by to dokázal každý z nás.